už slyšet? Když tak mi klidně už můžete do chatu dát vědět, jestli mě slyšíte, vidíte, jestli všechno funguje. Super, už tam vidím první odvezvy, paráda. Já se tady ještě stlumím, ať se mi to tady neruší, abyste mě dobře slyšeli a neměli tady žádný pozadí hučení. Můžete mi klidně napsat, odkud jste zatím, kdo jste už připojený, už vás tady 136. Doufám, že i ty z vás, který jsou nějak postižený záplavama, tak to není tak hrozný. Klidně napište, jak to u vás vypadá. Budu ráda za sdílení. Ty jo, Pardubice, Bruntál, Kladno, Praha. Skvělý. Všechny zdravím taky. No, Opava, to věřím. Já jsem do Opavy jezdila poměrně často k jednomu zákazníkovi. Drážďany, ty jo. Takže když jsem to viděla v televizi, tak teda to bylo hrozný. Držím vám moc palce. Další Opava. Palermo, jako vážně. Ty jo, to se máte. Tak jo, počkáme ještě chviličku, než se dopojí ostatní. Přihlášeno je skoro 400 lidí, zatím vás tu je 161. Tak ještě chviličku počkáme, než se dopojí ostatní. Klidně dál pište, odkud jste se připojili a jak to u vás vypadá. České Budějovice, kromě spadlé zdi kolem zahrady, je všechno v pořádku. No, tak i ta spadlá část teda nic moc, co? Praha, Brandý, Střerov, ty jo. To je fakt odevšad. Skvělý. Maspalomas, Jaroslav. Vůbec nevím, kde to je. Zní to španělsky. Malá Skála, je, tam se mi to líbí. Skvělý, tak fakt odevšad. Slovensko. Paráda. Kanárský ostrovy, tak tam závidím teda. Tak jo, ještě chviličku, budeme za chvilku začínat. Když tak většinou se všichni ptáte, jak záznam a tak, je to i pro ty, co se třeba dopojí o trošku později, tak záznam bude. A většinou se to objeví na YouTube, na YouTube České asociace zhruba do toho týdne. Takže kdyby to někdo třeba nestihl, musel se odpojit v průběhu, nebo se to nějak nestihli dneska, vůbec budete už koukat jenom, nebo budete potom se ozývat a klidně známým, které se vás budou ptát, klidně můžete teda říct, že záznam bude. A zhruba teda tak doufejme do toho týdne na YouTube České asociace. Jestli to ještě nesledujete, tak si dejte sledování, je tam těch záznamů spoustu. Já vám to tam ještě potom ukážu, protože těch webinářů je celá řada a spousta velmi, velmi zajímavých, takže by bylo fajn, abyste se mrkli třeba i na ty ostatní ze záznamu. Mnichov, paráda, zdravíme, taky Kanárský. Ostrava a neplavete, tak to jsem ráda, že neplavete. Brusel, taky Mnichov, ty jo. Paráda. Tak já vám za chvilku začnu sdílet, ještě si dáme tak 2 minutky. Jestli se dopojí ještě ostatní, zatím je vás tu 180. Takže chvilinku ještě a budeme začínat. A já vám potom budu sdílet obrazovku, takže budu ráda taky za zpětnou vazbu, jestli všechno vidíte. Stačí krátce napsat do toho chatu. Jinak v chatu klidně potom pište, já neslibuju, že stihnu všechno. Vím, jak to vždycky fakt probíhá. Budu se snažit odpovídat na ty otázky. Je tu taky, doufám, moje kolegyně Alča, i když je nemocná, tak snad vám odpoví, když tam bude něco, na co bude třeba reagovat hned. A potom samozřejmě se mi můžete kdykoliv ozvat, já vám na sebe dám kontakty, kdyby něco ještě zbylo neřečenýho. A samozřejmě dostanete ode mě zase dneska spoustu podkladů, kde máte všechno sepsané, takže i když třeba vám budu, Alča je tady, paráda, doufám, že je ti trošku líp. I když byste třeba nestíhali některé ty aplikace, které vám budu ukazovat, tak za prvý bude ten záznam a za druhý dostanete od nás fakt parádní podklady dneska sepsaný, porovnání aplikací, návody a tak. A samozřejmě i tu prezentaci, kterou dneska uvidíte, tak bude v PDF-ku, potom vám ji pošleme dodatečně. Občas se mi taky stane, že se mi ptáte dodatečně, já už si nepamatuju, co jsem tam zaškrt při tom přihlašování, protože já samozřejmě můžu oslovit jenom ty z vás, který jste zaškrtli, že souhlasíte s tím zasláním podkladů.
Takže když tak se to ještě překontrolujte, co jste zaškrtli, jestli nějak můžete. A případně třeba potom dejte vědět přes náš kontaktní formulář na webu, kdyby náhodou. Jo, ale většinou, co já mám zkušenost, tak to většina lidí odškrtne, ani o tom neví, takže můžete to brát tak, že pokud vám do pátku nepřijdou podklady, tak se prostě ozvěte, že vám to nedošlo. Jo? Tak já myslím, že můžeme začínat. I ty z vás, který se připojí za chvilku, tak prostě si to když tak pustí ze záznamu, ať se nezdržujem a všechno stihnem. Tak já už vám teda teďka začnu sdílet a prezentaci a vy mi prosím někdo, jenom hoďte do chatu, že vidíte teďka úvod prezentace, konec trápení s PowerPointem. Vidíte, super, tak jdem na to. Já bych vám na začátek zase chtěla vyprávět takový příběh. Jestli jste byli na mém minulém webináři o tom, jak psát správný prompty, tak si možná pamatujete, že jsem tam vyprávěla příběh se svým manželem, jak jsem mu napsala SMSku, aby dal vyprat peřiny. Tak já bych vám chtěla dneska taky vyprávět jeden příběh, krátké jenom, nebojte. Právě když jsem připravovala tuhle prezentaci, tak jsem si na něj vzpomněla, proto ho tady mám. Jak jsem ještě v korporátu za dob mých korporátních chtěla prostě připravit naprosto perfektní prezentaci. Bylo to strašně důležitý, mělo tam být prostě nejvyšší vedení z Německa. Všichni prostě ty nejdůležitější. Já jsem se samozřejmě klepala už několik týdnů dopředu. Dělala jsem se s tím strašnou práci. Ještě večer předtím jsem si k tomu sedla. Dolaďovala jsem tam prostě všechno možné barvičky a obrázky a animace a tak dále. No a samozřejmě, aby to nebylo tak jednoduchý, tak to úplně nedopadlo tak, jak mělo. Takže mě by teďka zajímalo, jestli vás napadne, jak by to mohlo dopadnout. Takže jestli vás můžu poprosit, naskenujte si kód. Já to tam ještě chviličku nechám, nebojte. Takže naskenujte mobilem QR kód. Kdyby náhodou někdo neměl mobil, nešlo mu to, tak ještě potom bude šance, až to spustím, si obsat adresu a zadat takovej číselný PIN, to vám hned ukážu. Ještě chvilinku počkám, až doskenujete. Tak, já už to odstílím. A přepnu do Menty, tak jenom mi dejte chvilinku. Koukám, že už zdárně hlasujete. Takže jak myslíte, že to dopadlo? Buď teda se mi prezentace vůbec neukázala, když jsem přišla do té práce a otevřela ten notebook, protože jsem si vzala jiný. Nebo se mi slajdy rozhodily, písmena byly obří, prostě to bylo strašné, jako to, kdyby to dělalo malý dítě. A nebo jsem místo prezentace omylem otevřela své rodinné fotky z dovolený. Tak ještě dáme chvilku. Komu to nešlo třeba, ten QR kód, tak to můžete ještě udělat tak, že si teda napíšete www.menty.com. Vidíte to, když tak nahoře tady uprostřed na tom slajdu. A dáte ten číselný PIN 3704. Tak. Většina z vás si teda myslí, že se slajdy rozhodily a písmena byly obří, jo? Dobře. Já teda rovnou, nebo ještě počkáme, ono se to tam mění, tak já dám ještě chviličku. Tak já už vám asi rovnou prozradím, že ta trojka, jo, to otevření těch rodinných fotek, tak to je moje noční můra, to se mi jako fakt zdálo a velice živě teda. Ale nestalo se to naštěstí ve skutečnosti. To, co se teda stalo mně tady tenkrát, tak bylo fakt to nejtrapnější. No možná nejtrapnější je ta dovolená. Ale fakt to bylo to první, prostě jsem si vzala jiný notebook, protože jsem v té době měla dva. A v té době jsem to prostě neměla nikde na cloudu a tak dál. Takže takhle to fakt dopadlo. Bylo to naprosto trapn a musela jsem si teda jako hodně vypomoct improvizací, abych to tam zvládla vlastně odříkat bez jakýchkoliv podkladů.
a použila jsem potom normálně flipchart a prostě jsem to nějak jako zvládla, údajně to mělo úspěch, jako byli všichni spokojení, ale pro mě to samozřejmě bylo naprosto příšerný. Takže dneska doufám, že už by se mi nic takového nestalo, jednak s cloudem a jednak s tím, že bych si tu prezentaci mohla připravit v nějakém online nástroji, který vám dneska třeba ukážu. Tak a mě by ještě, když už jsme tady, zajímaly dvě další otázky. A jestli byste mi mohli napsat, jaký aplikace už jste zkoušeli na tvorbu prezentací. Takže jakýkoliv aplikace jste vyzkoušeli na tvorbu prezentace, ať už jenom třeba přípravu na prezentaci, nebo rovnou vytvořit prostě jakoukoliv aplikaci na AI, jakoby pomoc s přípravou té prezentace jste vyzkoušeli, tak mi tam napište. Canva, ChatGPT, Gemini taky, zajímavý, na obsah Copilota, dobrý, Tomep, Claude, Gamu, taky spoustu znáte, jsem ráda, Acrobat, všechny, co tady zmiňujete, si ukazovat nebudem, já vám ukážu ty svý nejoblíbenější a potom i nějaký svoje tipy, jaký třeba používám v ChatGPT, na to, abych si na tu prezentaci připravila. Pro ty z vás, co jste zkoušeli ChatGPT, tak asi víte, že to sice dokáže už spoustu věcí, ale úplně perfektní prezentaci na první dobrou vám to prostě teďka ještě nepřipraví. Ale já tam mám takové vychytávky, které jako mi hodně pomáhají. Já třeba osobně dělám prezentace fakt ráda. Jo? Spousta lidí, vím, že jako hodně lidí chce prostě na ty prezentace si práci ulehčit a dělat si je s pomocí AI, ať už třeba strukturu nebo kompletní prezentaci. Já samozřejmě neříkám, taky si nechám poradit, ale mě opravdu baví tvořit ty prezentace, takže já většinu dělám jako sama, ale nechávám se tvořit třeba obrázky, anebo někdy dělám právě takovou vychytávku, kterou vám potom ukážu ve svém ChatGPT. Tak jo, super, díky za odpovědi. A já skočím na poslední otázku. Jestli jste si už zkoušeli tvořit nějaký vlastní custom GPT, protože teďka nemusí to být jenom to na ty prezentace, jo? Jakýkoliv vlastně. Protože ty právě takový ty vychytávky, co já mám, tak jsou právě vytvořený ve vlastním custom GPT, tak proto se vás na to hlavně ptám. A když vás to bude zajímat, tak samozřejmě vám jako i řeknu k tomu pár tipů, jak jsem si to třeba tvořila a tak. Dobře, tak klidně tam ještě dohlasujte. Většina z vás teda ještě neskoušela, aspoň z těch, co jste hlasovali. Nevadí, já vám samozřejmě dneska nebude čas na to, abych vás to naučila, že jo? My na to máme speciální kurz, ale každopádně vám ukážu ty, který mám já a dám vám je k dispozici. Potom v těch podkladech je ode mě dostanete, můžete je klidně používat. Jo? Tak jo? Tak díky, klidně ještě dohlasujte, ono to sem naskočí, takže vůbec nevadí, že já to teďka odsdílím zase pryč, nalékejte se, klidně do nestih, tak dohlasujte v klidu. Já vám zatím děkuju za vaše odpovědi a skočím zpátky do toho PowerPointu. Já jsem vás jenom chtěla hlavně navnadit ten svým příběhem, že prostě stát se může jako cokoliv, kdykoliv, i když jste perfektně připraven. Takže vůbec si nic z toho nedělejte, když se někdy vaše prezentace nezdaří. Vy, co mě ještě neznáte, tak já se jmenuji Barbora Brabcová, jsem členkou České asociace umělé inteligence. Tady ten webinář pořádáme právě díky České asociaci, je to zdarma, jen za to moc děkuju, protože tyhle ty iniciativy jsou super, které se podnikají a záznam potom budete mít na tom YouTubeovém kanálu, já vám to ještě ukážu. Máte tam k dispozici i spoustu dalších záznamů, můžete na ně mrknout zpětně. Já jsem se vlastně k tomuhle všemu dostala tak, že jsem v rámci své práce v koncernu se věnovala optimalizaci procesů. No a vyvíjela jsem si tam takovou aplikaci na databázi znalostí firmy. Nejdřív jsem ji dělala v Excelu, pak jsem zjistila, že Excel nestačí, tak jsem se začala učit Visual Basic. Naprogramovala jsem si to, bylo to sice pořád Excel, ale už to bylo prostě pouze přes heslo s uživatelským jménem, byly tam nějaký moduly a tak dále. Už to bylo fakt skoro jakoby aplikace. No ale pořád to mělo prostě ty limity toho Excelu, takže
když potom jsem se těsně před začátkem roku 2020 rozhodla, že půjdu teda po vlastní ose a budu podnikat, tak jsem se rozhodla, že i tu aplikaci si doladím, která se jmenuje teda AlarmFix dneska. A vlastně pak jsem si ji postupně udělala ve formě toho, že dneska je už i na mobilu jako aplikace udělaná díky vlastně Power Automate a Power Appkám. No a postupně jsem se začala jako uvažovat o tom začlenit do toho i ty prvky AI, protože v podstatě celá ta aplikace je o vyhledávání firemních znalostí. A to je fajn, když můžete dělat nejenom pomocí klíčových slov, ale i třeba prostě pomocí normálních klasických dotazování. Takže dneska se věnuju právě tomu, jak využít tady ty moderní nástroje a generativní AI k tomu, abyste si zlepšili a zrychlili práci. Tak, co dneska budeme probírat, já vám ukážu několik aplikací, neříkám všechny, protože jak sami víte, určitě vznikají denně nový, tak prostě ty moje nejoblíbenější na tvorbu nebo případně pomoc s přípravou prezentací. Ukážeme si to na jednom příkladu, jednom tématu porovnání, jak která aplikace se s tím poradila, jaký jsou jejich možnosti a co si třeba kde můžete nastavit, donahrát svoji šablonu a tak. Pak vám ukážu právě to využití toho vlastního Custom GPT. Já mám 3, které mi pomáhají s prezentacema. No a na konci doufám, že stihnu se podívat na ty vaše otázky ještě. Tak, vždycky se mi každý ptá, řekněte mi 3 nejlepší aplikace na prezentace. Vždycky, jo? Tak dobře, já jsem vám je tady napsala 3, který si myslím. Ale prostě, jak říkám, pořád vznikají nový a nový. Takže za mě nejlepší možnost prostě jděte na There is an AI for that, anebo Futurepedia a napište si prostě PowerPoint, anebo prezentace, presentation anglicky, nebo jděte na český AI.cz a zkuste si prostě najít, jaký jsou možnosti dneska, protože těch aplikací je opravdu spousta. Je možný, že tady někdo z vás napíše, já už jsem ale vyzkoušel tady tu a to je prostě naprosto perfektní, nejlepší ze všech a já jsem třeba o ní ještě neslyšela. Jo, já vám prostě budu dneska sdílet svoje zkušenosti s kterýma aplikacema a to, co třeba jsem o nich zjistila, jak mi která třeba sedne. Takže za mě to, co je teda pro mě nejlepší, je Gamma, Beautiful AI a TOMAP. Teda dneska musím TOMAP dát na černou listinu, protože nevím, jak vám, jestli dneska někdo zkoušel, ale mě dneska absolutně nefunguje. Takže dneska vám asi TOMAP moc neukážu, ale každopádně v těch podkladech ode mě budete všechno mít. Tak a stejně tak jako u těch prezentací, tak je to u všech těch aplikací. Vždycky tu kvalitu potom toho, co dostanete, ovlivňuje několik věcí. A je to samozřejmě to, jakou tu aplikaci vy si vyberete. Jestli si vyberete teda ChatGPT, nebo Copilota v PowerPointu, nebo jestli si teda zkusíte nějakou tu buď Beautiful AI, nebo Canvu, nebo TOMAP. Ale samozřejmě ovlivňuje i to, jaký instrukce zadáte. Jo? Když zapomenete například napsat, že se chcete slajdy česky a máte výstup anglicky, tak prostě vraťte se k tomu zpátky. Prověřte si, jak jste to napsali a dejte si tu práci, abyste pokud možno na začátku to popsali co nejlíp, to, co potřebujete. No a samozřejmě, pokud jsou k dispozici nějaký data k tomu ještě, tak jaký a v jaký jsou kvalitě. Tak, tohle to vám ukážu až opravdu na závěr, protože teďka už půjdeme fakt jako na ty jednotlivé aplikace. Takže já vám nejdřív ze všeho ještě ukážu ty podklady, které dneska ode mě dostanete. Budou vypadat takhle, teďka si to nemusíte nějak fotit nebo tak, budete to mít všechno k dispozici. Já vám dám vlastně QR kód, na kterém to bude všechno, že si to budete moct stáhnout. Já jenom teďka rychle kouknu ještě do chatu, jestli tam něco nemáte za nějaký dotazy. Doufám, že ano. Dektopus, jo, super, Gamma, Copilot, ještě žádnou. Jo, vy jste to psali i do chatu. Nevadí, já na to rychle kouknu, skvělý. Doufám, že sdílím celou obrazovku a ne jenom jedno okno, jak se mi občas podaří. Takže jenom zase, jestli můžu někoho z vás poprosit, dejte mi vědět krátce do chatu. Vidíte teďka dokument, který se jmenuje Podklady k webináři, jo? Jo. Děkuju moc za potvrzení.
Takže dostanete ode mě takový porovnání těch mých nejoblíbenějších aplikací. Co tam najdete? Vždycky tam bude odkaz na tu aplikaci. A snažila jsem se vám najít, ne abyste museli koukat na nějaký dvouhodinový videa, ale pokud možno, co nejkratší a jakoby nejpříjemněji vysvětlený, jak ta aplikace funguje. Jo? Takže tam máte odkaz na video. A v nejhorším případě, když se vám na to nebude chtít koukat, možná znáte Custom GPT, který se jmenuje YouTube Summarizer, můžete si do toho dát odkaz na to video a nechat si shrnout krok po kroku, jak se s aplikací pracuje. Tak, potom tam máte ode mě návody, jak si třeba do GAMI nastavit firemní template, jenom pozor na to, abyste si teďka nemysleli, tak já si tam jako nahraju svý firemní teda template prezentace a ono to bude všechno dělat přímo v týmí, jo. Není to úplně tak, já vám to ukážu, ale každopádně GAMA dala informaci, že přesně tohle to teda jako chystá, jo. Tak, pak tam máte třeba i příklad, jak si tam importovat nějaký vaše dokumenty do GAMI. To znamená, máte třeba nějaký PDF-ko vaše a chcete si z toho tu prezentaci nechat vytvořit, tak tady máte potom ode mě odkaz na návod, jak to přesně udělat. Jo? Je tam třeba i odkaz tady u té GAMI, jak si nastavit svůj jazyk a máte tam ode mě vždycky i přehled třeba těch placených verzí nebo bezplatných přímo. Asi jako u všech aplikací i tady u těch platí a radím to všem, vždycky si to nejdřív vyzkoušejte, než půjdete do placený verze. Mě třeba rozčilou ty aplikace, kde chtějí hned platit a kde chtějí hned roční poplatek. Jo? To prostě zásadně nedělám a může to být prostě jakkoliv bezvadná aplikace. Tak za mě je prostě nutný, abyste si mohli tu aplikaci vyzkoušet a věděli, jak vám sedne, protože já vám dneska můžu říct, GAMA je nejlepší na světě, ale prostě vám sedne víc Beautiful AI a je to tak v pořádku. Takže určitě si to vždycky vyzkoušejte na ten bezplatný provoz a pak se rozhodněte, do čeho půjdete. Tak, potom je teda Beautiful AI, taky tady máte odkazy a potom odkazy na nějaký videa zase k tomu a případně další možnosti, jak se naimportovat svoje data anebo jak dělat lepší ty slajdy. A zase porovnání, kolik to stojí. To podobné máte u TowMap. Dneska, jak jsem říkala, jsem na TowMap trošku naštvaná, protože teda nefungoval vůbec. A zase odkazy na nějaké návody, dokonce jak třeba přidat nějakou svoji kresbu nebo tvar. Pak tady máte něco i k tomu desktopusu. Upřímně já ho moc vyzkoušený nemám, ale protože nám přijde zajímavý, tak jsme ho vám tady s kolegyní Alčou dali. Takže informace tady k tomu máte. Pak tam máte pár informací i k Microsoft Copilotovi. Mluvíme tedy teďka o tom Copilotovi, který je přímo v aplikacích officeovských, to znamená tady v tom případě přímo v PowerPointu. Já vám ho taky ukážu krátce dneska. A máte tady dokonce odkaz i na nějaké prompty do toho PowerPointu, protože kdo jste zkoušeli, tak asi víte, že ta čeština tam sice už je, ale 100% to není. Takže někdy, když použijete trošku jiný prompt, než oni tam mají přednastavený, tak to tak úplně neklapne. No a na závěr máte ode mě porovnání, abyste si to mohli všechno jakoby schlídnout na jeden pohled, která třeba ta aplikace by pro vás měla význam. No a úplně na konci, tak máte ode mě pár tipů právě na to, jak to případně dělat v ChatGPT, protože někomu se třeba nechce do žádných jiných aplikací, používá ChatGPT, je s ním spokojený, tak tady máte i pár tipů, jak na to. Takže doufám, že stihneme všechny si je ukázat. Můžete si vlastně nechat vytvořit návrh struktury prezentace a potom si to nechat udělat ve Visual Basic kódu, který si prostě vložíte do PowerPointu a necháte si prezentaci vygenerovat. Nebo si necháte prezentaci vytvořit přímo v chatu a potom si ji upravíte v designerovi. No a nebo existují nějaký už hotový GPT, který dělají prezentace. Upřímně teda jsem nenarazila ještě na žádný, s kterým bych byla 100% spokojená. Pokud někdo z vás narazil, budu ráda, když nám dáte do chatu vědět. Mně se třeba osobně líbil docela tenhle, který tady máte ten odkaz, já vám ho dneska ukážu. A ten jako docela pěkně pracoval, ale taky se stalo, že to třeba nezafungovalo 100%. No a dávám vám k dispozici tři svoje GPT, který jsem si vytvořila, dala jsem se s nima docela práci, tak si toho važte, že tady ode mě máte zdarma.
A já vám samozřejmě vysvětlím, co který dělá a proč jsou zrovna tři, protože já prostě pokaždý dělám ty prezentace jinak a někdy mi prostě sedne jeden, někdy jiný. Takže proto mám tři a já vám je ukážu, jak fungují. Tak jo, takže můžeme na to jít. Tak já bych vám asi nejdřív ukázala tu gamu. Takže gama je odkaz gama.app. Vy si dáte tady nahoře Create New, jinak do těchto všech aplikací je nejlepší a nejrychlejší, pokud máte nějaký Google účet, Gmailový účet, tak se registrovat pomocí toho. Je to opravdu jako nejrychlejší. Já mám třeba zřízený jeden Gmail jenom speciálně tady k tomu, abych se registrovala do různých aplikací. Tak, když dáte teda Create New, samozřejmě můžete udělat úplně z čistý, ale to asi teďka nechcem, že jo, anebo si něco svýho importovat. Ale jakmile dáte teda Create New, Fit AI, tak můžete zkusit tohleto. Je to generování rovnou, jako můžete samozřejmě si naimportovat nějaký dokument nebo URL adresu třeba, nebo tam něco vložit, ale já používám nejčastěji tohle. No a vy si dokonce můžete vygenerovat i webové stránky v té gamě. Jo, takže kdybyste třeba krátce popsali, já nevím, chcete si zřídit, barbershop třeba, tak prostě můžete si nechat vygenerovat funkční webové stránky pomocí gamy během chviličky. Samozřejmě není to 100%, protože že jo, vy asi potřebujete něco, co je přesně pro vás a udělaný podle vašich představ a tak dále. Ale jako takovej základ to je docela zajímavý. Tak klidně vyzkoušejte i ty webové stránky, ale my si dneska teda ukážeme tady to tlačítko prezentace. A tady potom na levo si vyberete, kolik chcete karet. Jo? Do té bezplatné verze je možný těch 10, jinak pak už je to spoplatněný. Takže můžeme klidně nechat třeba těch 8. A tady si můžete dokonce nastavit češtinu. No a napíšete, co potřebujete. Samozřejmě ideálně, když si můžete si dát trošku jako víc práce s tím rozepsáním, ale aby jsme se jako dneska úplně nezdržovali, tak můžeme napsat to jedno téma, na kterém jsem se rozhodla, že vám to ukážu. Takže třeba bezpečnost dat při práci s AI. A teďka tím, že jsem jakoby napsala, že to má být v češtině, tak by to měl pochopit. Takže já schválně nic dalšího psát nebudu, uvidíme, jak to dopadne. V té gamě mám zkušenost, že to většinou dopadne dobře. Já dám continue a už mám tady, teď čekám, co se mi děje. Vyberu si náhled, zkusíme třeba tohle a uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, takhle potom vidíte, že se vám ta prezentace tvoří před očima. Já, co jsou mý zkušenosti s tou gamou? Líbí se mi, že kombinuje různý typy struktur, že to prostě není všechno na jedno brdo, že to nejsou tři body na slide a hotovo, ale že jsou tam prostě zkombinovaný různý prvky typu třeba číslování, různých jakoby ne grafů, ale prostě těch jakoby smart artů, jak se tomu říká. Jo, že to prostě není celý stejný, že každý slide je v podstatě trošku jiný. Tady jsou třeba jako číselný údaje ve čtverečkách, tady jsou takovýhle jakoby tři pilíře, nebo jak to nazvat. Takže za mě jako zajímavý, tady je něco ve smyslu, něco jako kdyby to byla třeba časová osa. Takže za mě jako fajn, že to je takový, není to prostě na jedno brdo, když to tak řeknu. Je to různorodý a zajímavý a rozhodně vám to může teda dát nějaký nástřel a vy si potom samozřejmě už můžete upravovat, jo, přepsat, doupravit pomocí AI třeba ještě. Tady nějaký, změnit potom ten vzhled těch karet, jo, pohrát se s těma tématama tady nahoře třeba a tak dál. Takže upravovat se to jako dál dá. Když byste se potom rozhodli, že už se vám to líbí, tak tady můžete se to ještě nechat jako přehrát, jak to bude vypadat. A potom, když si to budete chtít vyexportovat, tak dáte nahoře tady share.
buď to dáte teda share, anebo přímo export a můžete si to tady vyexportovat přímo do PowerPointu. Jo? Takže jako za mě ta gama se mi teda líbí moc. Určitě teďka budete mít otázky, ale jak s naším firemním templatem, jak jsem vám říkala na začátku, tak jednak to máte v těch podkladech. A jednak teda tady je možnost, když si dáte, ne, tady v těch tématech je to, tak si můžete importovat vaší prezentaci, ale pozor, zatím, aspoň v týhle mý verzi, bezplatný, to udělá to, že to vlastně z té vaší prezentace načte pouze barvy, font a přizpůsobí to jakoby těm barvám a tomu fontu, jo? Není to o tom, že si tam načtete vaší prezentaci s logem a ono to hned použije. Jak jsem říkala, ale mají tam napsaný, že tohle mají rozhodně v plánu zavést, takže doufám, že to brzo bude. Tak, jasně, ptá se někdo na záznam, ano, záznam bude. YouTube, jo, na YouTube to bude, děkuju, tam je tam někdo moc už odpovídá, bude to zhruba do týdne. Lukáš říkal snad, že do pátku, ale dáme jim na to čas, do týdne určitě. Jo, to jsme teďka o tom mluvili, do té gamy, můžete si tam nahrát, jak říkám, vaší prezentaci, já vám to můžu zkusit ukázat, mě to teda před chvilkou, když jsem se tady na vás připravovala, vůbec neklaplo, jo, ale zkusím to. Já jsem si tam teďka nahrála svůj firemní jakoby template a vidíte, ono se to tady nahrává. A abyste teďka opravdu nečekali, že tam bude jako všechno vaše, tak ono to vlastně jenom rozpozná fakt ty barvy, ty fonty, prostě ten styl trošku. A jo, teď vám to tady hodí, že já tam mám použitý tyhle barvy a tady mi to nabízí po té pravé straně, jak by to mohlo vypadat, jo. Takže jako fajn, že to aspoň dodrží ty mý barvy. No ale já bych si představovala, že si tam nahraju vyloženě ten svůj, jako tu svoji šablonu a budu pracovat s tím. Takže jako 100% to rozhodně ještě není. Jo, nevím, jestli někdo třeba z vás nemá tu nejvyšší placenou verzi a jestli tam to nemá vyzkoušený, ale co mám informace od Gamy, tak to plánujou teprve zavést i do té nejvyšší placené verze. Ale klidně, pokud někdo máte aktuálnější informace, rozhodně budu ráda, když nám to třeba napíšete do chatu. Tak, pak bych přepla na Beautiful AI, to znamená odkaz je beautiful.ai, nebojte, pro ty, co jste se připojili později, všechno tohle budete mít ode mě v podkladech, který vám dám na konci dneska ke stažení. Je to všechno zdarma, nemusíte za to nic dávat, dokonce ani váš e-mail, nic takového, všechno tam je, můžete si jen rovnou na mých stránkách to stáhnout, jo? Tak, vy z vás teda, co jste normálně jako na ten webinář přihlášený, tak vlastně dostanete i podklady, co se týká třeba PDFka, té prezentace a tak, ale pro ty z vás, co se budou pak třeba koukat z toho záznamu, tak vlastně na ty kontakt nebudu mít, jakoby, jo. Budete mít teda tím pádem jenom to QR na tyhle dokumenty, co vám ukážu v tom mém PDFku to porovnání. Tak, Beautiful AI. Prostředí vypadá takhle. Vy si opět můžete zvolit několik variant. Tady třeba vidíte, že já jsem si naimportovala svoji prezentaci a měla jsem strašnou radost, že teďka to v tom půjde, ale zase mě to zklamalo, protože to jde pouze teda aspoň teď, takže si jenom naimportujete a pak můžete tvořit stejně jako v PowerPointu prostě ručně, jo. Ale když teda chcete generovat z AI, tak se vám zobrazí tato stránka a vy můžete zase napsat třeba bezpečnost, ať si porovnáme všechny aplikace na jednom tématu, dat při práci s AI. Tady už teda aspoň moje zkušenost, nevím jak u vás ostatních, je lepší napsat jazyk čeština a zkusíme třeba 6 slajdů, i když nevždy to ty modely dodrží, všechny ty instrukce, ale uvidíme, necháme se překvapit. Jo, takže musím říct, že Beautiful AI se mi líbí taky docela dost. Je to zase jiný styl trochu, ale je to prostě něco jiného. Chce to, abyste si to prošli a řekli si, co vám osobně bude víc vyhovovat. Jo? Takže takhle třeba se s tím pohrála Beautiful AI. Takhle vypadají potom jednotlivý slajdy.
Jo, a zase vy, kdybyste samozřejmě chtěli si přidat nějaký slide, tak tady ještě si s tím dál můžete pracovat. Tady potom opět můžete si prezentaci nazdílet anebo vyexportovat. Jo, takže to je Beautiful AI. Já osobně víc používám teda tu gamu. I třeba u toho Beautiful AI už jsem se upřímně musela jako registrovat na ten 7 dní bezplatný provoz, abych to vůbec tady mohla jako zkoušet. Když jsem třeba školila prezentace dělání s AI asi před 5 rokem, pokud se nepletu, tak byla Beautiful normálně jako v rámci zdarma provozu, jo, že jste nemuseli si někde hlídat 7 dní a tak. Dneska už to tak není, jo, takže každá ta aplikace se vyvíjí, chce to fakt si toho testovat a zjistit si, co zrovna jako vám bude vyhovovat nejvíc. Tak, pak je tady teda ještě ten TOEMAP a jak říkám, na ten se dneska zlobím. Já vás tady s tím nechci trápit, protože dneska mi teda sebral jako několik roků života, mi to přijde. Ale je to hodně podobný to prostředí, je to teda tome.app a můžete opět si jako zvolit několik možností. Nás asi nejvíc zajímá to generovat z AI a pak už napíšete prompt. Mně to teda jako opravdu dneska nefunguje vůbec, jo? Takže já nechci vás tady teďka trápit s tím a sledovat trapně, jak se nic neděje, fakt jsem to zkoušela dneska několikrát, ale jinak tome.app funguje taky pěkně. Ale když bych si měla tady z těch vybrat, tak opravdu za mě asi nejlepší gama a potom ten Beautiful AI. Jo, já vám ještě zpátky ukážu teda, jak to dopadlo. Ty naše témata, když je porovnáme, tak tady to jsme měli třeba s tou gamou. Jo, tak takhle to dopadlo v gamě. A takhle vlastně tady máme ten Beautiful AI. Za mě obojí jako celkem jednoduchý, uživatelsky příjemný. Mně osobně víc se asi jakoby líbí ta gama. No a samozřejmě další možnost je Microsoft Copilot, asi úplně nejjednodušší pro ty z vás, který ho můžete mít. Takže Microsoft Copilot je potom přímo vlastně v PowerPointu. Jo, pozor, mluvím teda o Copilotovi pro Microsoft Office 365, který je přímo v těch nástrojích, musíte si ho zaplatit. Nemluvím teďka o Copilotovi na webu, jo? Takže já ho mám tady přímo teda ve svém PowerPointu. No a já napíšu teda teďka vytvoř prezentaci o bezpečnosti dat při práci s AI. Zase, ať máme stejný téma, zkusíme opět mu napsat jazyk. Čeština, ne vždy to klapne a dáme 6 slajdů, taky ne vždy to klapne. Ušleme to tam. U Copilota to trošku díl trvá, ale většinou výsledek stojí za to. Jako mě třeba pár lidí říkalo, nám se to vůbec nelíbí ty prezentace. Já musím říct, že mě se teda docela líbí jako. Jo, jako někdy to ujede a udělá to prostě nesmyslný, třeba obrázky tam. Někdy to, i když napíšu, že to chci česky, tak to udělá anglicky. Někdy to udělá půlku slajdu česky, půlku anglicky. Ale musím říct, jako, že mně se to jako líbí. Jo? A na to mý využití asi je to jedno z těch nejlepších možností. Tak a vidíte tady, že už mám připravenou nějakou strukturu. Vidíte, že vůbec nedodržel těch 6 slajdů, že jo? Ale aspoň teda vypadá, že dodržel tu češtinu a mám tady připravený takhle nějaký teda možnosti, o čem bych mohla mluvit, kdybych chtěla mluvit o bezpečnosti dat. No já samozřejmě potom můžu jako dál s tím pokračovat, takže třeba řeknu, hele, tady ten obrázek se mi nelíbí, dej mi tam jiný. A zase bych to tady napsala Copilotovi, jo, co přesně chci. Potom samozřejmě můžete kliknout ještě na designera, a ještě si to třeba trošku doupravit, dejme tomu, že by se vám víc líbila takováhle nějaký vzhled, jo? Takže to je ještě taky možnost. Tak, já se ještě na chviličku vrátím do chatu, jestli tam nemáte někdo dotazy třeba. Jo, prezentace v těchto aplikacích, všechny si můžete potom stáhnout do PowerPointu.
Některé aplikace to umožní třeba do Google slajdů stáhnout. Obsah, no jako zajímavý je to pro mě nástřel, o čem bych mohla mluvit, jo? Ale dodělávám si to vždycky podle sebe. A jak jsem říkala, já jsem typ, který fakt má rád připravování prezentací, mě to fakt strašně baví, takže já si je dělám většinou sama. Ale používám tohle třeba, aby mi to navrhlo nějaký další body nebo tak. Tady někdo píše, že to po vás chce platební kartu Beautiful AI asi, no, ta chce, no. Já bych vám doporučovala fakt třeba začít s tou Gamou, protože ta nechce nic, jo. Jak nahrát firemní template v Copilotovi? No to musíte mít od svého ajťáka, vlastně jak je tady, jak jsou tady karta návrh, tak vlastně firemní ajťák vám udělá to, že tady na konci těch návrhů bude jeden, který bude váš firemní template, jo? Takhle si to musíte nechat udělat a potom vlastně to můžete použít a rovnou mu říct, ať to udělá v tom vašem designu. Tak, já když teďka teda bych vám už ukázala ty svoje GPT, protože ty mi přijdou jako opravdu hodně, mě osobně teda pomáhají, tak vám hned ukážu, jak to vypadá. Takže já jsem teďka ve svém ChatGPT a mám tady několik asistentů, který mi pomáhají, jinak ještě pro ty z vás, co jste se připojili později, tak vám jenom ukážu, že dneska ode mě dostanete spoustu podkladů, nebo respektive jakoby jeden podklad, ale je tam spoustu informací, tak. A jsou tam shrnutý tady ty aplikace, o kterých jsem mluvila, jsou tam na ně odkazy, jsou tam i ty aplikace, o kterých jsem třeba nemluvila, protože osobně nemám tak vyzkoušený, abych vám jako mohla říct, ale přišly nám velmi zajímavý, třeba ten Dectopus, takže jsme vám sem na to odkaz dali. A na konci pak máte porovnání těch jednotlivých aplikací. No a úplně na konci dokumentu máte i postup, jak to můžete udělat přímo v ChatGPT ty aplikace. A právě tu máte odkazy i na ty mý asistenty. Jo? Takže všechno tohle, co vám teď budu ukazovat, dostanete v podkladech. Tak, já hned vyzkouším třeba ten první, ten se jmenuje Tvořič obrázků dle tématu. Používám ho na to, když třeba už prezentaci mám, nebo prostě vím, o čem konkrétně budu mluvit. A nebo i třeba, když bych chtěla napsat nějaký příspěvek na LinkedIn a nemám k němu žádný obrázek, fotku a chtěla bych prostě něco zajímavého vytvořit. Takže jmenuje se teda Tvořič obrázku podle tématu a já s ním buď pracuju tak, že mu tam nakopíruju nějaký svůj příspěvek z LinkedInu. Takže klidně to můžeme rovnou zkusit. Co by vymyslel? Já se podívám na nějaký svůj poslední příspěvek. Takže dejme tomu, že mám někde připravený svůj příspěvek. Tak, no, tak můžeme zkusit třeba zrovna ten, jak jsem psala tady o dnešním webináři, jo? Takhle si ho prostě skopíruju a nic jiného neříkám, jenom to tam takhle vložím. Vždycky trnu, aby zafungoval, jo? Protože to vždycky, co čert nechce, tak když to někomu předvádím, tak jako se vždycky něco stane. Ale teď to vypadá, že funguje. Jo, takže já sem vůbec nic mu nepíšu, jenom mu vložím ten svůj příspěvek. Jo, a neříkám, že to je perfektní, ale je vlastně nainstruovaný k tomu, aby mi vytvořil podle toho, o čem píšu. A vidíte, že se krásně trefil i s datumem, tak to mi překvapil. A dokonce jsem napsal ChatGPT Beautiful AI, když tady se trošku přepsal Microsoft. Zajímavý. Jo, a trošku dodržuje i to, že používá teda moje barvy. Jo, mojí takovou tu tyrkysovou a tmavě modrou. No a tady toho asistenta mám nastaveného tak, že když mu teďka stisknu buď jedničku, dvojku nebo trojku, tak on mi udělá další varianty obrázku. Takže já dám třeba jedničku, ať se tady nezdržujem dvouma obrázkama. No a vlastně stejně funguji u těch prezentací, takže já třeba mám někde hotovou, jako o čem budu mluvit a jenom mu to tam nahraju, nic mu neříkám a on ví, že mi má vlastně připravit obrázky k tomu. Jo, takže to je taky jedna možnost, jak si pomáhám, když vlastně třeba nemám vhodné fotky nebo se mi nechce jako hledat a to. Takže to je třeba jeden z těch mých asistentů. A znova opakuju, máte ho tady ode mě v těch podkladech, klidně ho používejte.
Sice tam teda budou ty moje firemní barvy, jestli vám to nevadí, ale ona ta modrá se docela hezky hodí skoro ke všemu, tak snad vám to nebude vadit. Tak, pak mám druhýho a ten se jmenuje úderné body do prezentací. Ono to zní tak jako to zajímavě, jo. Ale mně se třeba někdy stane, že já mám mít prezentaci, kterou mám spíš, že bych jako chtěla hodně povídat, jo, nebo že bych chtěla něco vyprávět a sdílet třeba svoje zkušenosti. No a já přesně vím, o čem chci mluvit. Jenomže, jak sami víte, není dobrý do prezentace dávat takovýhle množství textu a před těma lidma to tam číst, že jo, to nikoho nezaujme. A takže já spíš bych chtěla, jakoby k tomu, co já vím, že budu povídat, tak si nechat sepsat nějaký body, který by tam jenom vyskočily a já bych si klidně povídala, ale ty body tam by tam prostě jako ty lidi zaujaly. Jo, takže já vám teďka ukážu, jak používám tady toho asistenta, do toho teda jenom, nebo většinou teda diktuju, takže já si ho teďka zapnu. Chtěla bych mít prezentaci o tom, jak pracovat s daty, když člověk používá umělou inteligenci, zejména modely generativní umělé inteligence. Chtěla bych zdůraznit, jak je důležité chránit svoje data, zejména ta citlivá data. A také, jak je třeba pracovat s tím, když už nějaká data potřebuju sdílet. Například, že je dobré si nastavit minimálně dvojitou ochranu, to znamená vybrat si model, který se netrénuje na vašich datech a ještě k tomu navíc použít anonymizaci dat před tím, než je do nástroje lidé vloží. Také bych ráda zdůraznila důležitost ochrany dat ve firemním prostředí, zejména ve velkých korporátech. Bylo by dobré se zaměřit i na to, aby lidi věděli, že nástroje generativní umělé inteligence mohou někdy dávat odpovědi nebo výstupy, které neodpovídají skutečnosti. Takže takhle opravdu jsem nadiktovala prostě svýma slovama, o čem chci mluvit. A tenhle asistent by měl vlastně mi připravit strukturu slajdů a k tomu body. Jo, a záměrně jsem ho nastavila tak, aby ty body byly takový jako úderný, aby byly zajímavý. Jo, vidíte, že to není takový to typický, data je nutné chránit, dejte si pozor, jo. Ale jsou to fakt jako zajímavý body prostě. Jaká data do AI vložit, co nikdy nesmí odejít z vaší strany, jo. To prostě zaujme tohle. Jo, nebo prostě tady třeba nevědomost není omluva, jo. Jak se bránit neviditelným rizikům. Takže já jsem si fakt dala práci s nastavením tohohle asistenta, protože tohle to používám fakt nejčastěji, že vím, o čem chci mluvit, ale jenom bych vlastně potřebovala tu podporu v těch slajdech, v pár bodech prostě, jak to říct, nebo co ty lidi by si měli zapamatovat vlastně z toho. Jo, takže tohle to je asistent, který třeba mě jako pomáhá asi nejvíc. Tak a potom posledního, tady k těm prezentacím, ten se jmenuje tvořič prezentací. No a ten teda musím říct, že z těchto tří funguje jakoby v uvozovkách nejhůř, protože je zároveň nejkomplexnější. Měl by vlastně vytvořit tu prezentaci celou. Jo. Zkusíme to na tom stejném tématu. Bezpečnost dat při práci s AI. Jo, ale jak říkám, není to prostě stoprocentní, takže uvidíme, jak se s tím poradí tentokrát. Měl by mi napsat nejdřív, jakou navrhuje strukturu. Vidíte, že jsem mu nenapsala ani kolik to má mít slajdů, nic. Když mu to nenapíšete, tuším, jestli si dobře pamatuju, tak jsem ho zainstruovala, abych udělal 5. Ale samozřejmě, ne, taky chtěla víc. Samozřejmě mu můžete napsat třeba, že chcete prostě 10 slajdů, jo? Tak a teďka by měl začít dělat to, že začne vytvářet obrázky pro jednotlivý ty slajdy. Takže teďka začne vlastně tvořit obrázek pro první slajd. Jo, když se vlastně koukneme na to, o čem jsme mluvili při prvním slajdu, tak nám to tady zopakuje. Mluvil o bezpečnosti, teda výzkum, význam teda ochrany citlivých dat, zneužití dat v modelech, hrozby,
Takže myslím, že to zvolil docela dobře ten obrázek. Teďka vytvořil obrázek pro druhý slide. Zneužití dat a možná rizika, tak to je taky docela dobrý. Samozřejmě ty nápisy, vidíte to sami, že ne vždycky to klapne, že jo? Tak, tady vytvořil právní a etické náležitosti, tak to se mi líbí asi nejvíc zatím. Teďka samozřejmě, protože jsme mu to neřekli a on dělal, pokud se nepletu, těch slajdů 8, tak to bude chviličku trvat, ne, 7. 7. S těma obrázkama, tak doufám, že to u toho nezestárneme. Já se zatím podívám, nechám ho tvořit a kouknu zase do chatu, jestli někdo něco nemáte. Tak, asistenta pro ChatGPT můžete používat i v bezplatné verzi. Alčo už vám tam odpovídá, děkuju Alčo. A tím, že jsem vám ho dala k dispozici, tak ho můžete používat, jo? Ale kdybyste si ho chtěli sami vytvořit a uspůsobit si ho třeba na ty svý barvy, no tak to už byste si ho museli tvořit a tím pádem potřebujete už placenou verzi, jo? Tak, takto vytvořený obrázek už je můj, no můžete ho použít do té prezentace, ale nemáte na něj autorská práva, jo? Takže kdybyste, já nevím, řeknu příklad třeba, to dali někam teda na LinkedIn a úplně stejný obrázek použila vaše konkurentka, neuděláte s tím nic, jo? Jako můžete ho použít ten obrázek, ale měli byste uvést, že byl vytvořen kompletně AI a nemáte na to autorský práva, na to pozor, jo? Ano, budeme všechno sdílet, záznam bude k dispozici. Mluvení, jak se dá nastavit ChatGPT, to není otázka ChatGPT, to je otázka prohlížeče. Takže pokud máte klasický prohlížeč, kde to jde, tak se to dělá pravým tlačítkem myši a dáte psaní hlasem. A nebo zkrátka WinH, Win je takovej ten obrázek Windows, jo? Pokud to v prohlížeč váš neumožňuje, někdy to je v korporátech zakázaný třeba, nebo některý prohlížeče to prostě nemají, je možnost si stáhnout takové jakoby plugin, nebo jak to nazvat, rozšíření prostě do Chromu, který vám pak udělá v ChatGPT takovej mikrofonek. Jo, vygooglete si to, když napíšete, tak se to prostě vám objeví hned, ty možnosti. Tak a teďka já jsem se vrátila do toho svého chatu, a vidíte, že už teda tady vytvořilo dokonce všech 7 obrázků. A teď jsem fakt zvědavá, jak to dopadne. Vytváří celou tu prezentaci. Jo? Samozřejmě vidíte, že tohleto je asi časově nejnáročnější varianta, protože když jste třeba viděli tu gamu, to byla prostě rychlovka, jak byla ta prezentace hotová. Jo? Nebo i ten Copilot ve srovnání s tímhle, to bylo jako rychlý. Tohle to je samozřejmě asi ta časově nejnáročnější varianta a zároveň nikdy nemám jakoby jistotu, že to klapne. Tenhle asistent mi dal teda hrozně práce a pořád to není 100% tak, jak bych chtěla. Já osobně musím říct, že ho nepoužívám pro svý účely, ale chtěla jsem vám ho dát dneska k dispozici, minimálně proto si to třeba otestovat. Minimálně dobrý na to, že vám prostě navrhne ty body, a třeba nějaký ty vhodné obrázky a když už by nezafungovalo ten poslední krok, že vám to dá do prezentace, no tak aspoň tady máte nějaký teda nástřel, jo? Co, o čem se dá třeba mluvit a jaký obrázky použít. Tak ho ještě necháme, jo, už tady něco má. Tak, teď jsem sama napnutá jako struna. Otevírám. Jo, a vidíte, sice se mu to teda povedlo, udělal mi radost, protože dokonce i klaplo teda přiřazení obrázků ke slajdům. Ne, vždy se mu to povedlo. Někdy mi třeba udělal obrázek, sice v tom chatu bylo 7 obrázků, ale pak mi dal jeden obrázek do všech slajdů stejný. Tak dneska se mu to povedlo, tak já mu tady tleskám. Ale sami samozřejmě vidíte, že to není úplně ono, že jo. Ale pozor, my můžeme tady dát designéra. A pohrát si s tím, jo? Takže já si můžu tady teda překliknout, tohle se mi líbí víc, tady bych třeba zvolila, tohle je zajímavý, jo, tady můžu zase dát něco jiného, ať to není na jedno brdo všechno, tak třeba tohleto, tady můžu dát zase něco třeba trochu úplně jiného, dáme to nalevo, ten obrázek, jo, a takhle si to klidně s tím ještě pohraju a doladím.
Takže samozřejmě nikdy nečekejte, že vám ty modely udělají jako prezentaci za několik sekund a vy jdete a máte jako všechno hotový. Jo, můžou vám během několika sekund udělat nástřel, ale je nutný, jako všude, si za prvý zkontrolovat, tohle to se mi nelíbí, to překliknu třeba takhle, si zkontrolovat, jestli ty informace, které vám tam píšou, jsou správně a jestli třeba vůbec přesně o tomhle vy chcete mluvit, nebo jestli chcete nechcete zmiňovat něco jiného, tak prostě si to do toho vlezu a upravím si to podle sebe, jo? Ještě docela zajímavá věc, která mě pomáhá, když si třeba dělám prezentace sama, možná, že to bude lepší, když to ukážu třeba tady na té variantě. Když tam máte takhle ty body v těch prezentacích, tak vy můžete ještě udělat to, že tady, jestli vidíte nahoře v PowerPointu, tak je takovej ikonka převést na obrázek Smart Art. A vy si můžete třeba vyzkoušet nějaký jiný zobrazení, dejme tomu takový, nebo takový. Jo, tady teda to není vhodný model, protože tam těch bodů bylo 5, jo. A my máme tady zobrazení jakoby 4, ale prostě jenom vám chci ukázat, že to nemusí být jenom body, že i v PowerPointu jsou tam rychlé prvky, tady je to takhle uprostřed nahoře převést na Smart Art, jo? Takže třeba dejme tomu tohleto. Takže i s tím si potom ještě můžete různě hrát a doladit to. No a já se teda vrátím do té naší prezentace a právě k těm bodům, který jsem vám chtěla zdůraznit. Co třeba mně funguje u prezentací, tak říká se, že vždy funguje spíš lichej počet bodů na slide. Jo? To znamená, 3 nebo 5 bodů je ideální. Výjimka je asi desatero, to znamená, když máte nějaký desatero něčeho, tak jako 10 se používá, ale jinak je vždycky lepší dát buď 3 nebo 5 bodů, nebo třeba 7. Jo? Vždycky je dobrý dávat do prezentací krátký, stručný, jasný body. Ne všechno, co budete říkat, jo? Ideální je, když jsou to nějaký zajímavý body, prohlášení, třeba to, jak je tam ten můj asistent, který dává ty úderný body. Tu prezentaci, prosím vás, nikdy nečtěte před tím publikem, to prostě není ono, lidi vás přestanou poslouchat, nezajímá je to, jo? Oni chtějí vidět vás, jak se na ně díváte a to, co je za vámi, to je pouze podpůrný toho, co říkáte. Vždycky ty body nechte načítat postupně, jo? To znamená, aby vám nenajelo vždycky celý text najednou, aby vám to opravdu se načítalo jedno za druhým, abyste vždycky prostě mluvili k tomu danému tématu. Když tam budou nějaký důležitý údaje, třeba něco bude vyplývat z nějakého grafu, například růst tržeb nebo naopak pokles, tak to tam zvýrazněte ještě zvlášť nějak barevně, jo? Vždycky přemýšlejte i o tom, kdo se na tu prezentaci kouká a že ty lidi prostě chtějí rychle z toho slajdu okamžitě vědět, co jim chcete říct, a ne, aby museli takhle koukat a číst 10 minut čísla a pak, jo, aha, ono to roste. Nikdy nezačítejte prezentaci tak, že tam přijdete a pozdravíte, omluvíte se, anebo řeknete, ježišmarja, já jsem dneska tak nervózní, to bude asi strašný. Já vím, že to chcete říct, ale neříkejte to. Začínejte vždycky něčím zajímavým. Třeba jako já dneska, čím jsem začala, pamatujete si to? Tím příběhem, jo? Co se mi stalo s tou prezentací? Takže myslete na to a začněte vždycky něčím zajímavým. No a uvažujte vždycky, pro koho ta prezentace je, jo? Co si z toho má odnést, co mu tím chcete říct? A jestli je to prezentace třeba pro nejvyšší vedení, tak buďte fakt maximálně stručný a jednoduchý. Ať to prostě na první pohled vidí, co z toho vyplývá. Tak, to je za mě asi to nejvíc, co jsem vám chtěla dneska předat. Pro inspiraci můžete kouknout ke mně na novinky. Zrovna dneska, myslím, šel další newsletter zajímavý. Tak jestli chcete zůstat v obraze, tak se nám přihlašte k novinkám. A nebo, jak jsem slibovala, právě YouTube, Český asociace, web klidně taky. Český asociace umělé inteligence, najdete tam i tenhle záznam samozřejmě a i ostatní super zajímavý záznamy webinářů. Takže určitě na to mrkněte, je tam spousta. Tak, potom ty podklady zdarma, které jsem vám slibovala, já vám to tady nechám, můžete si to načíst, vypadá to tedy takhle. Je to ten dokument, který jsem vám sdílela před chvílí. Vy si ho tam můžete stáhnout formou PDFka.
Takže buď tady ten krátký odkaz bit.ly/prezentace hned, anebo to QR, který tam vidíte a můžete si to rovnou stáhnout. Zároveň vám tohleto všechno pošlu do e-mailu pro ty z vás, co jste normálně na webinář přihlášený, takže vám to i jako tak přijde, jo? Abyste si to když tak dostali. Jsou tam v těch podkladech i ty mý tři asistenti, který jsem vám před chviličkou představila. Tak, já vám moc děkuju za pozornost. Kdybyste chtěli se podívat ke mně na stránky, tady máte podcast. Teďka aktuálně asi nejoblíbenější náš kurz je právě, jak stavět ty GPTs, asistenty. A protože je o to obrovský zájem a hlavně sice máme tenhle kurz, který tu teďka vidíte, ale to je normálně jakoby klasický workshop tříhodinový, kde se to sice taky naučíte, ale protože je to fakt komplexní věc, jako jste třeba dneska viděli, naprosto tři rozdílné typy asistentů. Tak my jsme spustili vlastně od září i takovej speciální čtyřmodulový kurz, jak stavět teda, nebo mistr stavby vlastních GPT. Ale teda byl vyprodaný za 3 dny, a to teda v oba turnusy, ten druhý asi za 5 dní, abych nepřeháněla. Takže teď aktuálně jako není možný se na to přihlásit, ale protože nám pořád někdo píše, tak teda upřímně uvažujeme o 3. turnusu. Zatím teda nevíme jistě, ale vytvořili jsme aspoň čekací listinu, na kterou už se nám lidi píšou. Takže kdybyste chtěli, tak tady na mém webu najdete právě i ten odkaz na tu čekací listinu. Můžete mi klidně napsat, jestli o to máte zájem, a já bych vám dala vědět, kdybychom to spustili. No a kdybyste měli zájem teda o nějaký ten kurz u nás, tak vám tady nabízím tu slevu na ty naše klasické kurzy, teda weby 20, ve formě teda 20% slevy. Tak, já se ještě vrátím zpátky, kdo si třeba nestih ty podklady, tak klidně si můžete tady ještě jednou ten QR kód naskenovat. A protože už musíme končit, tak rychle mrknu do chatu, jestli tam nemáte nějaký dotazy. Tak. Jasně, doufám taky, že jo, já se to samozřejmě pošlu to všem, na který budu mít kontakt. Asi nepište mi teďka, že nevíte, co jste zaškrtli, protože mě vždycky pak píše asi 50 lidí, já to fakt nestíhám odbavovat. Ale když tak třeba opravdu počkejte, já slibuju, že do pátku ty podklady dostanete, jo? Takže komu nepřijdou do pátečního večera podklady, tak ví, že se tam teda zřejmě nezaškrt a klidně potom se ozvěte, jo? Ideálně přes ten náš formulář na mém webu, já vám to ještě ukážu. Takže buď teda normálně dole je kontaktní formulář, anebo když já se tady rozkliknu ten odkaz, co jsem vám dala, kde najdete ty podklady, tady je máte, rovnou si to stáhnete pomocí PDFka, tak potom tady máte možnost mi dát vědět, kdyby vás zajímalo to stavění těch asistentů, jo? A samozřejmě na ty další kurzy, kdybyste vás to náhodou zajímalo, tak to tam najdete taky. Tak jo, tak já doufám, že jsem vám to řekla, co jsem chtěla všechno. Ona to byla zase strašná rychlovka, mi to přijde. Jo, jak na export Visual Basicu do PowerPointu, tak já vám to taky pošlu, jestli můžu. Já myslím, že to bude zajímat všechny. V podstatě je to úplně jednoduchý, necháte si v ChatGPT vytvořit prezentaci, tu strukturu, jo, v těch bodech pro ty slajdy, a pak jenom napíšete, prosím, napiš mi Visual Basic kód na vytvoření přesně této prezentace s těmito slajdy a body. On vám napíše Visual Basic, který vy si skopčíte a dáte přímo do PowerPointu. Ale je mi jasný, že kdo Visual Basic v životě neviděl, tak teďka neví, o čem mluvím. Takže já vám k tomu ten podklad připojím taky, jo? Pokud máte již vlastní text, jo, určitě můžete to vlastně dát třeba do té GAMI, tam se dá nahrát ten vlastní dokument a ono vám z toho udělá tu prezentaci. A jde to i v tom Copilotovi, takže klidně vyzkoušejte taky, kdo má Copilota. Jo, QR pro podklady chcete ještě, jasný, nasdílím, a když tak je to klidně i ta zkrácená adresa bit.ly/prezentace hned, to si budete určitě pamatovat, protože jich chcete hned.
Máte tam ty podklady, kde je teda porovnání těch jednotlivých aplikací. Jsou tam teda ty aplikace, zdůrazňuju, které já mám buď ráda vyzkoušený, anebo mám na ně jakoby, nebo mi zaujaly. Rozhodně tam nejsou všechny aplikace, které umí prezentace. Denně vznikají nový a nový aplikace a určitě každým týdnem vzniká nová aplikace na PowerPoint nebo prostě na prezentace. Stejně tak vznikají nový a nový GPTčka. Pozor jenom na to, že ne všechny opravdu jsou jako kvalitní. To asi už jste některý z vás zjistili, že ta kvalita je velmi, velmi rozdílná a je tam spousta teda balastu. No a ještě jsem chtěla závěrem teda moc poděkovat všem a já jsem se rozhodla, protože jsem vás viděla, kolik vás se připojovalo, tak jsem se rozhodla, že dneska, kolik se vás připojí, to vynásobím 10 a tu částku pošlu na pomoc lidem, kteří jsou zasažený povodněma. Takže já děkuji, že se vás přihlásilo tolik, protože díky tomu ode mě dostanou pěknou částku. A kdybyste někdo chtěl podpořit, tak samozřejmě budu ráda. Tak jo, tak já moc děkuju, ty srdíčka jsou tam krásný. Já tam dám ještě zpátky ten QR kód, ale tady se nemůžu teďka namlsat těch srdíček, to je fakt moc hezký od vás, děkuju. A jenom vám tam dám zpátky ještě tu prezentaci, vy si to tam ještě načtěte, jestli potřebujete. I kdybyste to nestihli, nebo vám to nešlo, nebojte, já vám ty podklady teda do toho pátečního večera pošlu. Komu bych je neposlala, nepřišli by, buď nejdřív prosím koukněte do spamu, občas se to stane, anebo potom se případně tedy ozvěte, že vám podklady nepřišly a já vám je zašlu. A i kdyby teda někdo se koukal z toho záznamu, tak tam samozřejmě si to můžete v klidu naskenovat z toho záznamu, my to tam nějakou dobu necháme. Nebude to tam na pořád, ale nějakou dobu to tam necháme i pro ty z vás, který se k tomu zpětně vrátí. Tak jo, díky moc. Budu se těšit zase někdy příště. Mějte se hezky. Zdravím vás i za Lukáše, za asociaci. A záznam bude brzy. Přeju hezký zbytek dne. Díky, mějte se.